Vítejte u dalšího video preview stránek ingamer.cz. Mé jméno je Martin Kozel a budu vás tímto videem provázet. Dnes se podíváme na titul Torchlight 2, který nedávno vyšel pod záštitou firmy Runic Games. Lidé z Runic Games jsou bývalými vývojáři Blizzardu. To znamená, že vědí, co dělají, co se týče hack and slashek, protože jsou nejenom bývalými vývojáři Blizzardu, ale také bývalými tvůrci Diabla, hlavně Diabla 2 a Diabla 1. Co se týče Torchlightu jako takového, dle mého názoru je Torchlight 2 větší Diablovkou než Diablo 3. Proč? Na to se podíváme. Vstupujeme do výběru postavy. Ve hře jsou 4 hratelné povolání. Prvním z nich je Ember Mage. Ember Mage je klasický mage, klasický kouzelník a má, jak už je u hack and slashek celkem tradicí, 3 základní stromy úrovní. Blesk, chlad a oheň. Berserker je milý postava, která je založena na rychlosti a na kritických zásazích. Dá se hrát také na tanka a používá k boji hlavně dvouruční zbraně, to znamená různé boxery, malé sekirky, prostě zbraně do 2 rukou. Inženýr je postava založená na velkém damage, velkém burstu. Dá se hrát jako tank, dá se hrát jako support a dá se hrát také jako DPS. A mezi zajímavosti u něj patří to, že si dokáže vyvolávat malé robotické pomocníky, kteří vyvolávají aury a pomáhají mu v boji. Outlander je klasické DPS na dálku. Ke svému boji používá hlavně střelné zbraně, ale může používat střelnými zbraněmi, myslím, pistole, brokovnice a podobně, ale může používat také luky, kuše a podobné věci. V Torchlightu 2 je novinkou, že si můžete postavu celkem detailně upravit. Detailně samozřejmě v uvozovkách. Tak, podíváme se na průběh gameplaye Ember Mage. Vezmeme si Ember Magečku, aby se nám to lépe koukalo. Tak, skvělé. V Torchlightu 2 si nově můžete vybrat z 8 různých petů. Vůbec nemá žádný vliv na hru to, jakého peta si vyberete. Všichni mají stejné staty, všichni mají stejné schopnosti, jediný rozdíl je ve vzhledu. Takže vůbec nevadí, že si vezmete například Fredku, vůbec nemá menší staty než třeba Velký vlk. Vezmeme si ptáka, protože si myslím, že se k kouzelníkovi hodí nejvíc. Jinak u zvířat si můžete také měnit vzhledy, jak vidíte. Vezmeme si šedého. Tak, můžeme začít hrát. Vybereme si nejtěžší obtížnost. Tohle je rozdíl od například Diabla a i ostatních hack and slashek. Obtížnost si můžete vybrat už na začátku hry nejvyšší. Což nevím, jestli je dobře nebo špatně, možná to ztrácí trošku RPG prvek toho, že jste se museli do nejtěžší obtížnosti nejprve probojovat, ale myslím si, že to zase takové minus není. Hardcore mod. Hardcore mod znamená, že můžete umřít pouze a jenom jednou. Pokud vás někdo zabije, už nemůžete postavu načíst znovu. Hrávalo se to dřív hodně u Diabla 2, co si pamatuji, když lidé chtěli získat například tituly na serverech, ale i když to v sobě skýtá dost velkou dávku adrenalinu, tak pro účel tohoto videa si dáme pouze nejtěžší obtížnost bez hardcore modu. A jak vidíte, můžu si vybrat, na jakém typu hry bych chtěl hrát. U Torchlightu 2 vůbec nezáleží na tom, jestli si postavu vytvoříte na internetu, v lance, anebo v singleplayeru, můžete ji přenášet mezi všemi způsoby hry. V tuhle chvíli se nám objeví úvodní ukázka, úvodní filmeček. Ten přeskočíme, aby se neprozrazovali nic z příběhu. Tak, objevili jsme se v prvním městě.
Jak vidíte, grafická stránka Torchlightu udělala celkem solidní pokrok oproti jedničce k lepšímu. I když pořád zachovává to pohádkové kouzlo komiksové grafiky. Rozhodně to není tak temné, jako například Secret nebo Diablo 2. Obecně je to jedna z nejpohádkovějších hack and slashek, ale to vůbec neubírá na hratelnosti. Tak, přijmeme quest. Přijmeme quest od Destroyera, kterého můžete znát z Torchlightu 1. Takhle vypadá questová tabulka. Zde můžete vidět, jaké předměty za quest dostanete. Zde můžete vidět odměnu ve formě zlaťáků a zkušeností. Tady vidíte minimapu. Šedý otazník vždy znamená, že jste quest přijali, ale ještě ho nemáte hotový. Jakmile otazník zezelená, quest jste splnili a můžete ho odevzdat. No a hvězdička nám ukazuje, kam máme jít, aby jsme quest splnili. Gameplay za Ember Mage. Ember Mage, jak vidíte teď, dostane jako první skill takový, dá se říct, plamenomet, neboli Magma Spear. Je to zajímavý skill, i když myslím si, že v pozdější hře už ne tak dobře využitelný, je to takový ten začátečnický, abyste mohli ve velkém zabíjet takové ty nejlehčí potvory, ty nejslabší. Stačí ho držet a střílet. Tak, teď jste si mohli všimnout, že jsem mi naplnil tenhle ten bar. To je novinka v Torchlightu 2. Je to charge bar a každá postava má svůj vlastní, má rozdílný. Například, když už hrajeme Ember Mage, Ember Mage má charge bar takový, že autoataky a s některými určitými spely získává charge do toho baru. A jakmile se mu naplní, jeho spely dávají větší magic damage a neubírá se mu mana. Vidíte, střílí nebo šílenec a mana mi neubývá. Drop je vyřešený tím způsobem, že nemusíte klikat Alt, nemusíte klikat žádnou podobnou klávesu, vždy vidíte všechno, co vám vypadne na zem. Je to znázorněno rovnou a dá se to případně vypnout. Myslím si, že je to dobrá věc, protože mačkat Alt je stejně jenom taková věc navíc. Takhle je to ulehčené, abyste se vlastně o to nemuseli starat, rovnou jste mohli předměty sbírat. Přičemž, pokud hrajete multiplayer, itemy má každé sám, drop má každý sám a nemůžete nikomu nic ukrát, což je skvělé. Protože pamatuju si, že když jsem například hrával Titan Quest, tak jsme se hádali o legendárky. Tady cokoliv vám vypadne je jenom vaše. Nikdo vám to nemůže sebrat. Mohli jste si všimnout, že jsem získal level, tak se rovnou podíváme na to, jak vypadají stat pointy a skill pointy. Takže, stat pointy, neboli atributy. Nic se nemění od klasických hack and slashek ani od Torchlightu 1 moc. Můžete si všimnout, opět máme základní 4 atributy. Síla, obratnost, fokus, což je inteligence vlastně, a vitalita. Síla, jako obvykle, přidává do poškození. Obratnost, opět jako obvykle, kritické zásahy, vyhýbání se a podobné věci. Inteligence. Inteligence nepřidává pouze manu, ale přidává také magic damage. To znamená poškození, které dáváte jak okouzelnými zbraněmi, tak skilly. No a vitalita, jako obvykle, dává do HP, do životu, a k tomu navíc přidává do block chance. To znamená, že když nosíte štít, máte větší šanci, že zablokujete útoky. Můžete vidět zde panel PETA. Ten se nemění moc od jedničky, mění se v tom, že pet nyní kromě inventáře může být poslán do města proto, aby vám nakoupil věci. Můžete si vybrat přesně, jaké věci chcete. Je toho spousta, všechny možné různé lektvary a svitky a dokonce dynamit, který můžete lovit ryby, který vám se dostane později. A jak vidíte, leveluje s vámi.
Tohle jsou sloty pro petové itemy, je to stejné jako v jednice, může nosit obojky a může nosit přívěšky. Ještě vám chci ukázat Arcane Statistics, což je takový souhrn veškerých statů, které máte na vaší postavě. Znamená to, že zde vidíte přesně podrobně vypsané, jaké dáváte poškození, jaký máte attack speed, co všechno vyblokujete, jaké máte rezistence, kolik dáte za sekundu. Pro ty, co se v tom chtějí šťourat, jako já například, to je výborná věc. Game data. Kolik jste udělali kroků například. Prostě takový podrobný výpis veškerého vašeho gameplaye. Tak, teď se podíváme na skilly. Jak už jsem říkal ve výběru postav, Mage má opět 3 klasické stromy, Fire, Frost a Storm. Popíšu vám každý z nich trošičku podrobněji, ale samozřejmě ne každý skill, to bychom tu byli do zítra. Fire skilly jsou asi nejvíc rozdílné od ostatních her a od Torchlightu 1, protože se dají hrát i jako tank. Což je zajímavé. Já když si vezmu tento skill, tak můžu mít palici, můžu hrát melee mage a můžu vlastně hrát tanka. Což je na Torchlightu 2 superový, že když hrajete jakoukoliv postavu, vůbec se nemusíte ohlížet na to, jestli jste support, jestli jste tank, jestli jste DPS. Můžete za jakoukoliv postavu hrát, co chcete. To znamená, že Engineer může být jak tank, může být support, může být DPS. To samé může být Mage. To samé může být i Outlander, i když u něj by tank byl trošku problémový, ale dá se. U všech postav můžete hrát přesně to, co chcete. Já si úplně ještě nastavím agresivní postoj. Můžete si přepínat, jestli chcete, aby byl pasivní, to znamená, že nebude útočit vůbec, aby bylo defenzivní, to znamená, že bude útočit pouze, když budete napadeni. Nebo aby bylo agresivní, a to znamená, že bude útočit samo od sebe. Teď se dopodíváme na ty skilly. Vždy, když si otevřete skill tree, dole 3 skilly jsou pasivní a všechny ostatní nahoře jsou aktivní. Je to tak u všech stromů a je to tak u všech postav. Je to přehledné a zajímavé je, že i když jsou tyto pasivní skilly v určitém stromu, tak většina pasivních skillů se přenáší i do ostatních stromů. Je zajímavé stromy kombinovat. U některých her se hrají stromy RPG se hrají tak, že ten boss se tady znázornění tak, že mají pod sebou takovouhle auru barevnou. Tohle tady není úplný boss, jako například Akboss nebo tak, je to mini boss. Nemá vliv na příběh a je tam spousta. Tito bossové dropují Golden Key a vždy, když najdete Golden Key, tak musíte najít ještě truhlu a v ní máte odměnu za to, že jste zabili tohoto bossa. No já se vrátím k těm skillům. Podíváme se například na Frost. Frost je hodně o kontrolu, hodně o zmrazování, hodně o slowu a není za stolik o damage. Frost se určitě bude hrát jako spíš support mage a nebo se bude hrát jako control mage. Storm je hodně o damage, hodně o burstu a taky hodně o positioningu, což je Ember Mage obecně, ale Storm asi nejvíc. No a o Fireu, jak už jsem říkal, tak ten je nejvíc na takový ten DPS damage. Nezáleží na tom positioningu tolik, protože ve Firestormu můžete být i tank. Tak my jsme si krátce představili Ember Mage. Krátce jsme si představili fungování hry. Já vám ještě doporučuji tady pár, který se prakticky neliší od ostatních her. Můžete si sem dát, co chcete, můžete si sem dát ryby, můžete si sem dát skilly, můžete si sem dát potky, můžete si sem dát cokoliv. Tady vidíte svůj hlavní zbraň a tady vidíte 2 hlavní skilly. Já mám zatím jenom jeden, tak já si dám ještě jeden, abyste to viděli. A teď můžu používat tab na to, abych si je přepnul. Takže já v rychlosti můžu použít takhle tyhle 2 spely za sebou jenom tak, že přepnu tab. Je to užitečné, je to
trošku na bázi například, co jsme mohli vidět v Sacred 2, kde jste si mohli vytvářet vlastní komba spelů. Mačkli jste jednu klávesu a vlastně vaše postava dělala tu kombo sama. To bylo trošku až moc překombinované a řekl bych, že tohle je vyřešené líp, protože stejně v průběhu hry na začátku nepoužíváte více jak 2 až 3 spely. A v pozdější hře, jak už je tomu zvykem, přestanete používat základní spely a budete zase používat pouze 3 hlavní spely, které jste si zvolili jako ty pokročilé, jako v té pozdější hře. Takže takhle to bohatě stačí. Ještě se můžeme podívat na inventář, ten je real time, v moderních hrách už to snad ani jinak není. Například když si vezmu palici, je to hezky naanimované, je to přehledné, můžu si třídit věci, teďka to asi neuvidíte. Prostě když si ho zorganizuji, tak tady dole se mi objeví například gemy a tady nahoře se mi objeví zbraně. Tady mám svoji hodnotu zlata, tady mám svoje potiony a scrolly a tady mám všechny spely. To je taky zajímavá věc na Torchlightu 2 i Torchlightu 1. Můžete nalézt spell, svitek, a ten se může naučit jakákoliv postava. Vůbec nezáleží na tom, jestli jste mage, jestli jste inženýr, naučit to může každý a normálně si to můžete dát na pada používat. Jediné mínus je, že se to nedá vylepšovat. Poslední záložka je questlog. Co mi trošku na questlogu vadí je, že splněné questy mizí úplně. Je to trošku nevýhoda v tom, že nevíte, kde jste v příběhu, trošku se v tom ztrácíte, ale zase pro někoho to může být přehlednější v tom, že v tom nemá zmatek a opravdu má zobrazené jenom questy, které plní. To už je individuální, pro mě je to například horší, pro někoho to může být lepší. Tak a my se teďka podíváme do pokročilejší fáze hry. Já jsem si pro účel tohoto videa připravil postavu. Předpřipravil jsem si inženýrku, která je na levelu 30 a je v druhém aktu. Hra se skládá z aktů, což v prvním Torchlightu bylo prakticky, dá se říct, jen příběhově. Tady se to více opět blíží Diablu 2, kdy se hra také skládá z aktů a v každém aktu jste měli nové město. Což je skvělé. Konečně to není tak stereotypní, jako byl Torchlight 1, který, ač byl skvělou hrou a měl skvělé hack and slash prvky a RPG prvky, tak omrzel. Neuvěřitelně omrzel. Málo kdo ho dohrál více jak jednou, dvakrát. Protože to bylo opravdu hodně stereotypní. Tomu se Torchlight 2 snažil vyhnout a myslím, že se mu to podařilo, protože každé to prostředí je úplně jiné. A je i hodně jinak řešené. Například v prvním aktu je spousta jeskyní, tady těch jeskyní už není tolik a naopak je tady hodně velká mapa otevřená. My se podíváme ven. Jinak představil bych vám vendory. Tohle je klasický vendor na všechno, co se dá zkonzumovat, to znamená svitky, poušny a podobně. Tohle je vendor na zbraně, na brnění. Jinak, u vendora na věci, co se dají zkonzumovat, se dá ještě koupit věci pro peta. Teďka tedy teda žádné nemá. To časem. No a také ve hře časem narazíte na enchantery. Tohle jsou tedy dva goblini, pravděpodobně, kteří vám buď můžou zachránit gem ze zbraně, nebo vám můžou naopak zničit gem a zachránit vám zbraň, abyste mohli mít volný slot. Bylo to už v jednice, je to dobrá věc, protože tím můžete zachránit to, co potřebujete do pozdější hry a vlastně se to dřív zkazili buď slabým gemem nebo slabou zbraní. Fishing hole. Ve hře se dají chytat ryby stejně jako v prvním díle. Je to jednoduchá minihra, kdy kliknete na toto tlačítko uprostřed obrazovky v tu chvíli, kdy se dva kruhy spojí. Ryby mají ve hře hodně důležitou úlohu. Můžete jimi krmit zvíře. A to zvíře se potom bude chovat jinak. Dostane
teď jsem nic nechytil. Dostane nové schopnosti, dostane nové staty a dostane nový vzhled. Na tom vzhledu zase tolik nezáleží, ale záleží na tom, jaké schopnosti zvíře potom získá. Může získat větší sílu, může získat kouzla, dokonce některá, může získat velké odolnosti. Záleží na tom, jakou rybu mu dáte. Tak já vám trošku představím inženýra. Vidíte, že ten charge bar se změnil. Jo, ještě jsem zapomněl zahrnout posledního vendora, kterým je... Poslední, tedy 2 vendory, kterými jsou Hazard. Hey friend. You feeling... To znamená, že nevidíte staty itemu, který si kupujete, je podstatně dražší a buď může být úplně na nic, anebo může mít naopak hodně dobrý. Takže když nevíte co s penězi, můžete získat legendárku. Tohle je vendor na recepty. Když získáte nějaký recept a získáte k němu všechny části, může vám vytvořit novou část novou část výbavy, zbraň, armor, cokoliv. Většinou to bývají věci, co jsou ty recepty se odvíjí od vašeho levelu. To znamená, že když je naleznete například na levelu 20 ten recept, tak většinou je to pro level 25 až 30. Takže když do té doby stihnete najít všechny ingredience, ta věc se vám hodí, ale když ty ingredience najdete například až na levelu 50, tak je ta věc prakticky už k ničemu. No a posledním vendorem je Enchanter. Předvedu vám to třeba na téhle zbraní. Tak na téhle ne, už mám naenchantovanou na maximum. Tak na tomhle brnění. Dobře. Na kalhotech, dobře. Tak si naenchantujeme kalhoty. Enchanty něco stojí samozřejmě, ale můžu vám přidat velmi dobré bonusy. Mně například to přidalo 4 do armoru a 29 do životu. Což vůbec není špatné, protože já svého inženýra hraju na tanky DPS. Založil jsem ho hodně na HP a založil jsem ho hodně na jednom jediném spelu, což je tohle. Je to AOE spell s burst damagem a odvíjí se od magic damage vaší zbraně. Přijmeme quest. My už jsme přijali. Výborně. Tak se podíváme ven. Inženýr je založený na tom, že si... Tedy ten základní strom inženýra je založený na tom, že si vyvolává pomocníky. Například tohoto malého pomocníka. Který ho healuje, který mu dodává manu, který... už je kontrol podstatně víc, jak si můžete všimnout. A se ten člověk ztrácí trošku. A já nemám health poty. Klasická součást jakékoliv hack and slashky. Health poty. Bez ní se opravdu neobejdete, zvlášť ne na téhle obtížnosti. Což asi v každé hack and slashce musíte u sebe nosit aspoň 30 health potů. Tak já si jich pár koupím. Jenom pro účel toho. A utratil jsem za to samozřejmě neskutečné peníze. Tak, podíváme se na charge bar inženýra a na jeho skilly. Ježíš, pardon. Když... v té rychlosti jsem se zase dostal do města. Když auto atakujete nebo používáte spely, tak se váš charge bar naplňuje. Stejně jako u všech ostatních postav. Ale inženýra je založené na to, že když použijete nějaký... A teď jsem umřel. Tak se oživíme ve městě. No a s vámi můžu ukázat tuhle tabulku. Máte dvě možnosti. Buď se můžete oživit na vstupu do dungeonu nebo do mapy, kde jste hráli. Bude vás to stát nějaké peníze. A nebo se můžete oživit zadarmo ve městě. To je novinka. A je to dobrá novinka, protože když chce člověk ušetřit, tak se všemi svými itemy může žít ve městě a o nic nepřijde. Přijde pouze o tu pozici. Což je celkem nevýhodné, například při boss fightu. No, tak já to ukážu na tréninkovém panákovi. Jak vidíte, naplňuje se mi charge bar. Každá ta tečka znamená další charge.
A poslední tečka znamená max charge, což nemá nějaký extra bonus, je to prostě jenom naplněný charge bar. Tak, tyhle charge vám neubývají. A jsou konzumovány spely. To znamená, že váš příští spell dá bonusový efekt. Co zase naplňuji? Bonusový efekt. Tady to bylo dobře vidět. Použiju to ještě jednou. Konzumujeme to jeden charge, jednu tu tečku. A dá to bonus damage sem a sem do všech míst. Tak, teďka jsem vyplejtval charge. A ukážu vám, co se stane, když teda toto použiju bez charge. Nedává to vůbec ten damage do toho okolí. Tak. Tím bych se s vámi asi rozloučil. Myslím, že jsme si Torchlight představili celkem podrobně. Já vám děkuji za pozornost a těším se u dalšího video preview pro ingamer.cz. Nashledanou.